Frenštátský autokemp zahájil sezonu. Už teď do něj míří turisté z České republiky i zahraničí a provozovatelé areálu plánují kromě tradičního programu další rozvoj. Postupnou rekonstrukcí procházejí chatky. Cílem je přebudovat je tak, aby sloužily i v zimních měsících. Tady na této chatce rekonstruujeme podlahy, přijde tady nová dlažba. Podlaha je nově zateplená a zesílená. Budeme taky připravovat chatku na zimní provoz, to znamená zesílíme zateplení v místech, kde je voda, to znamená koupelka a kuchyň, no a přijde nové obložení do kuchyně. O ubytování v areálu je zájem a proto je v plánu rozšíření plochy, které nabídne možnosti vybudování sportoviště nebo parkovacích míst tak, aby se uvolnil prostor pro další zájemce o stanování. V roce 2015 máme v plánu rozšířit autokemp o plochu po bývalé bumbalové továrně. Ke kempu bude taky připojena sauna a garáže. Do vybavení před sezonou přibyla například kola a nakoupeny byly nové koloběžky. Jejich půjčování se v minulosti vyplatilo a jen na této službě vydělal provozovatel během roku více než 50 tisíc. Areál ožije v létě i kulturou. Chystají se koncerty folkových kapel Kamelot, Hop Trop a písničkáře Vojtěcha Kyďáka Tomáška a bude se i promítat. Tady na této louce v kempu máme, jako již tradičně, připraveno 9 promítání minibijáků Špalek. První promítání máme připraveno na 2. července a měli bychom začínat filmem Láska soudruhům. Letní kino a vystoupení muzikantů budou přístupny ubytovaným i veřejnosti. Autokemp ve Frenštátě pod Radhoštěm loni navštívilo na 5800 domácích a přes 700 zahraničních turistů. Celkový loňský zisk areálu byl 3 400 000 korun.